Bouš Trendel po remíze 2-2. Bouši, jaký zápas z tvýho pohledu? Pro mě zklamání, protože 2-2 je, asi to byl vyrovnaný zápas, oni měli šance, my jsme měli šance, ale pro mě zklamání, já jsem doufal, že vyporazíme a že tady 3 body zůstanou. Pro tebe takový paradoxní utkání, 2 góly a neproměněná penalta. Co k té penaltě říct si nejprve? Byla blbě kopla, tam je díra, já jsem snažil, dlouho se nehrálo, furt jsem se zlořil na to, že chci dát furt svoji stranu. Věděl to asi dopředu, možná jsem to mohl zkusit někam jinam, ale já to prostě na jinou stranu neumím, vždycky jsem to kopnul někam jinam, tak to šlo většinou do háje. Zkoušel jsem to furt stejně, takže mrzí mě, ale tak dal jsem 2 jiný, bohužel se to nestačilo, byla to mi třetí. No. Jak jsi cítil po tom gólu na 1-1, kdy jsi vlastně napravil tu penaltu, v zápětí si ten gól přece jenom dal a vyrovnal? Tak samozřejmě bylo to pro mě trošku spruha, po ty penalti, kdo nedá penaltu, tak samozřejmě se cítí blbě, ale dal jsem gola, takže jsem byl rád, že se to prostě trošku zvedlo, bylo to furt 1-1 a mohli jsme začít od znova, takže doufal jsem, že to otočíme, že budeme hrát na 2-1 a vyhrajeme, no, bohužel dostali jsme na 2-1 naopak. Ještě v první půli jsi měl velkou šanci, když jsi byl těsně před poločasem sám před brankářem a dal jsi to vedle? Tam zahrálo hřiště, no, tam prostě jsem si to zpracoval, už jsem byl připravený, že to prostě dám křížem podle golmana a odskočilo mi to 3 cm vedle a prostě to šlo to mimo úplně. A co chybělo úplně v závěru po dlouhém míči, tady tam propad se brankářem? No tam stačilo jenom, aby to někdo líznul, no, tam prostě tam to dopadlo přesně do malého vápna, s tímhle golman nic neudělá, tam je prostě risk, prostě jestli se to někdo trefí nebo netrefí, bohužel tam nikdo nedošáhnul, dopadlo to na zem, golman zůstal v klidu, takže to udržel. No. V druhém počase jsme hráli proti 10. Co chybělo tomu, aby jsme teda tam ještě dali o jeden gol víc než soupeř? Trefit bránu. Málo. Snažíme se hrát to dopředu, ale málo. Ještě furt se tlačíme do útoku. Je to prostě o tom více snažit hrát tu útočnou hru, ale chybělo tomu trefit branku. No. Kdybychom trefili branku, tak si myslím, že jsme gol ještě dali. Takže Dani, zase si naskočil do branky v divizním týmu a 2-2 remíza. Jak jsi hodnotil zápas? Tak pro nás je to ztráta bodů. Určitě jsme chtěli 3 body a to, že jsme to nedokázali otočit náš prospěch, tak nás hodně mrzí. Zápas se pro nás nevyvíjel dobře, 2x jsme prohrávali, takže o to bylo těžší. Máme velký problém s tím, že se strašně nadřeme na góla a soupeři vlastně branky darujeme. Byly to laciné branky, co jsme obdrželi po naší nedůslednosti. To je kámen úrazu náš. No. Každopádně obě střely byly vystřížené perfektně. Myslím si, že pro brankáře těžko s tím něco dělat. Těžký, no. První gól na první tyč, ale já jsem se snažil vyběhnout trošku proti němu a on to střílel velmi rychle. Druhá, útočník zavřel oči a prostě napál nártem a nestihl jsem zareagovat vůbec. Ty jsi v první půli převedl exkluzivní zákrok, kdy hráč byl před tebou úplně sám a dokázal si nohou tu střelu vyrazit. To byl výborný zákrok, jak jsi to viděl? Tak to bylo asi taky dílem štěstěny. Ale prostě jenom jsem se snažil zabrat co největší plochu v bráně a on mě trefil. No a úplně v závěru teda při náhodný teda šanci hostů, kteří už hráli o 10, si vyrazil míč na tyč, to si asi už tlačil ten balon ven z brány. Tlačil jsem vším, očima, vším, co šlo. Zase taková naše nedůslednost, tohle to prostě není možné, aby jsme nechali vystřelit útočníka na malém vápně v 94. minutě za tohle stavu. Já jsem se snažil jenom reakce rukou jsem vytáhnul a pak jsem se jenom modlil, aby to vykutálo se ven, takže taky trošku štěstí se k nám přiklonilo. Tomáš Blaha se vrátil po zranění do sestavy. Zranění dobrý, Tomáši? Zranění, jo, dobrý, už jsem trénoval celý týden, takže vydrželo. Tenhle zápas jsme nedotáhli do vítězního konce, dokonce jsme 2x prohrávali. Jak jsi to viděl? No, jako my jsme jim ty góly zase darovali, jako bývá naším zvykem, darovali jsme, na góly jsme se na ty naše nadřeli a to, že jsme potom nedali asi dalších 5 šancí, tak to už je prostě náš úděl a proto tak nějak jakoby ztrácíme i body, ať už ze začátku sezóny, nebo teď ke konci. No. Dneska jsme měli prostě vyhrát. Ty jsi tam byl v závěru u závaru, který vznikl po dlouhý míči. Vypadalo to, že tam přece jenom to nějak dotlačíme a vyhráme 3-2?
Jo, já jsem hrozně chtěl, já jsem ještě nedal góla na jaře, takže já se sám trápím, ale já už jsem couval jakoby z velkého vápna, teď jsem couval, čekal jsem ráno ještě od golmana, který bude vybíhat, ten nevyběh, počkal si na to a za náma už, nebo za mnou už nikdo nešel a tam já, asi to byl dobře odpískaný fal, že už jsem mu kopnul do rukou, to už byla jako nouze z mojí strany. No. Ten závěr, my jsme navíc takticky při poslední standardce soupeře, jsme stále ještě nechali předu Bouše Strnadla a byla z toho šance, kdy vlastně byla tyč? No, protože jsme chtěli vyhrát. My jsme jakoby sice bod dobré doma, ale chceme hrát každý zápas na vítězství a bohužel tam Máca ho neulídal, ale to je individuální chyba, to nemělo na vliv jakoby těch hráčů tří, co byli na půlce vliv. No. Takže před posledníma dvěma kolama, tvůj výhled? No, čeká nás těžký soupeř Virnek, to víme, že jo, ale tak tam se nějak poperem. Buď na hřišti nebo mimo, to je jedno, a nebo potom doma musíme porazit aspoň Brozany, no, aby jsme zakončili tu sezonu s nějakým bodem, nebo i těstý nejlépe.